prožíváte dnes se svými blízkými, rodinami a přáteli radostný a významný den. Přišli jste sem do tohoto romantického místa, abyste po zralém uvážení uzavřeli manželství a slíbili si, že půjdete dál společnou cestou životem. Za malou chvíli budou vaše životy spojeny v jeden svazek. Oba jste si jistě vědomi tohoto rozhodnutí. Dnešním dnem svěřujete jeden druhému své naděje, své životní štěstí. Vaše dnešní svatba je vyvrcholením romantického vztahu, nejšťastnějším dnem vašeho života. A chtěl bych, aby jsme si to dneska užili, protože když už jste do toho dali všichni takový práce a toho potu a tohohle toho všechno, tak aby jsme to dneska nějak zúročili a užili si to. Prostě jsme tady pro vás. A tady ty všichni tyhle ty kámoši, který vám sem dneska přišli a který vám ze vším pomáhali, tak to je neskutečný, co vy máte kolem sebe. A strašně vám to přeju, tohleto. Michael je pro mě skvělým parťákem, který mě nikdy za nic nesoudil, a jestli já tak o tom nevím. Dnes se spojí manželství dva úžasní lidé a zároveň vytváří jednu velikou rodinu. Je neuvěřitelný, že jsem tady toho kolotoče součástí a jsem zvědavý, co tady ta atrakce přinese. Táži se vás, pane ženichu Michaeli Škodo, zda vstupujete dobrovolně do svazku manželského se zde přítomnou nevěstou slečnou Terezou Kubáskovou. Táži se vás, slečno nevěsto Terezo Kubásková, zda vstupujete do svazku manželského dobrovolně se zde přítomným panem ženichem Michaelem Škodou. Na důkaz vašeho právě uzavřeného sňatku si prosím, vyměňte vaše snubní prstínky. Rádi jeden druhého se všemi nedostatky a svědomím, že každý z vás má nejen dobré vlastnosti, ale i stíny ve své povaze. Ty si pomáhejte společně překonávat a odstraňovat.